Orlické hory by mohly mít vůbec první vesnickou památkovou zónu, a to v Kačerově na Rychnovsku. O její vznik usilují památkáři a část tamních obyvatel i chalupářů. Jenže návrh, který má v současnosti na stole Ministerstvo kultury, má i své odpůrce. Tady v Kačerově díky chalupářům to zůstalo krásně zakonzervované, takže se dostáváme opravdu do nějakých 50. let a to je paráda. V osadě to vypadá jak na konci světa. Kačerov byl podle místních snad poslední částí Orlických hor, kde se ještě v 80. letech svítilo petrolejkami. Jedním z mála stálých obyvatel je Miroslav Uškrt. Vznik památkové zóny podporuje. Tím hlavním důvodem je to, aby ten Kačerov byl zachovaný pro další generace. Aby oni, ty generace po nás, měli možnost vlastně vstoupit do vesnice, která má tu charakteristiku minulého století. Návrh má podporu památkářů, ale nikoli všech lidí z Kačerova. Druhá skupina se snaží vyhlášení památkové zóny zabránit. Na kameru mluvit nechtějí, odkazují na text petice, kde se například píše, že zóna by výrazně omezila původní účel této lokality, určené k rodinné rekreaci. Strach, že si už nemůžu natřít samostatně ani okno, to je samozřejmě přehnané, ale určitý dozor, určitá péče nad těmi památkami nebo těmi objekty bude. Na druhou stranu zase je to vyváženo případnými prostředky finančními. Vznik vesnické památkové zóny podpořilo i zastupitelstvo obce Zdobnice, pod kterou Kačerov patří. Přiláká větší množství turistů, zvýší návštěvnost. Konečné slovo bude mít Ministerstvo kultury. Kdy rozhodne, zatím jasné není. Přemysl Šrámek, Česká televize, Orlické hory. Volínská průmyslová škola